kantoor. Angličný to je teďko. Tak jako to musím asi odlevit, jo? Jo. Víš, co je horší? Ne. Že věřím tobě a nevěřím autu. Já taky ne. Tady je nejhezčí pasáž, jak to vezmeš, jo, boží, jak to katuješ, tady to takhle uděláš, to je bomba. To je super. A tam ta nahoře, jak jedeš pod plným, ta úplně superově kope, to je výborná. No, to spíš mi se líbí ta druhá zprava, protože tam se to auto odleví. No. Tak je ta druhá. No. Tady ta, no. Ne, tady ta. No, já jsem myslela tuhle. Já vím, tady to se mi líbí, ale víc. Nechtěl jsi to nechat odlevit? Tady lítáme jak okurek v lahvi. Vezmu kolouška jednou a pak sundám helmu. Jo.